Takže právě jsem v letadle, ale dost mě to nudí. Takže udělám klasickou japonskou kamikazi. Jinak prostě neumím přistát. Ale to je jedno. Všechno mě poslední dobou totiž nudí. A chtěl bych vyzkoušet něco, co mi vrátí jiskru. Každopádně najednou jsem dostal slabou facku a přede mnou stál týpek, který si chtěl zahrát jednu hru s barevnýma papírkama. Že prý za to dostanu peníze. Tak jsem se podíval a řekl, To je nuda. Vzal jsem všechny prachy a tu najednou mě někdo unesl. Probudil jsem se někde úplně jinde. Tam byla divná stráž a několik cizích lidí. Pojďte si s náma zahrát pár her. A proč? Proč ne, vole? Tak ok, vole, divná konverzace. Ale hned jsme si šli zahrát první nebezpečnou hru. Hádej zvuk zvířete. Tak, co je tohle? Holka vedle mě řekla, to je určitě beran. Není. Pak se přihlásil další člověk a řekl, kapibara. Zase ne. Šlo to tak dál, než padlo na mě. Celou dobu je to pes. Ano, vyhráváte celou hru. Nikdo jiný už nezbyl. Dej odběr. Tak ces.